Veletrh cestovního ruchu Holiday World je již 27 roků nejvýznamnější a velmi prestižní akcí svého druhu nejen v České republice, ale i v regionu střední Evropy. Již 18 roků je nepřehlednutelným vystavovatelem na této akci cestovní kancelář China Tours. My jsme vznikli před 18 lety jako specialista na poznávací zájezdy do Číny. Ovšem během času se nám to trošičku rozšířilo a nyní tedy se považujeme a jsme tak i bráni jako specialista na poznávací zájezdy do celé Asie. Za naši přednost považujeme, že naše zájezdy jsou vedeny odbornými průvodci, což znamená, že když jede zájezd do Číny, tak je i vede průvodce, který zaprvé zná bezvadně čínské reálie, český průvodce, a za druhý se v zemi běžně domluví, to znamená mluví čínsky. Co je u nás taky jako podstatnou výhodou, všechny naše programy zájezdů jsou naše vlastní. Což znamená, že není to tak, že bychom nakoupili někde u místního dodavatele nějaký balíček služeb, který potom dále tady přeprodávali. Všechny naše zájezdy jsme si najeli, vymysleli a napsali sami. A pouze potom je realizujeme ve spolupráci s místními partnery, ale nejsou to žádné velké cestovní kanceláře, spíše jsou to lokální partneři, čili tím, jak si se snažíme podporovat i takovou, řekl bych, tu ohleduplnou turistiku. Tady na našem stánku máme třeba i nahlédnutí vedle, je to organizace Kintari, která podporuje vzdělávání v Indonésii. My je také podporujeme, patří mezi takové portfolio našich partnerů, snažíme se podporovat řadu věcí, které souvisejí s Asií, stejně tak, jako děláme přednášky a podobně. Takže tady přátelé z Kintari jsou s námi na stánku a za odměnu nám tady jejich děvčata zatančí. Zatančí nám indonéské tance. Potěšení jsme přijali nabídku spolupráce od Čínské národní turistické organizace, kde máme také na tomto veletrhu, to je naše novinka, jednu pozici na jejich stánku, takže jeden z našich pracovníků. Vyslali jsme tam jednoho z našich kolegů, který hovoří čínsky, a aby to bylo ještě zvláštnější, tak on sám je Vietnamec, který od malička žije tady v Česku, takže máme Vietnamce hovořícího čínsky a ten má teď momentálně takzvaně službu na tomto druhém stánku. Vizitkou skvělé práce cestovní kanceláře China Tours je také katalog, který se pravidelně umisťuje v soutěži na veletrhu Holiday World mezi těmi nejlepšími. V letošním roce obsadil první místo v kategorii Nejzajímavější katalog. Cestovní kancelář China Tours je zárukou vysoce profesionálních zájezdů a vaší spokojenosti.